Dobrý den, v dnešní části bych vás rád seznámil, jak pracuje Mitsubishi s rotavátorem. Rotavátor značky Janmar se mi podařilo získat v Polsku za pár korunek a za několik hodin práce při předělávání závěsů už je funkční. Zde vidíte louku po jednom přejití rotavátorem. A nyní už k ukázce. Zařadím druhou rychlost náhonu, jedničku redukovanou pojezdovou, nastavím nějakých 2000 otáček znova a už můžeme jet. Na dnešní ukázku vše, loučím se s vámi, na shledanou.